Dobrý den, jsme v Soběkurech. Je to ta slavná vesnička, kde se natáčelo Prostřeno. Že je tady ten slavný manželský pár. A i dneska sem přijela televize. Tak pozor. Jdeme dovnitř. Prima už tady byla, teď je tady Zák, jo? Ondra a jeho trekkingové boty. Děkuji, kamaráde. Je to sushi, sype se to. To není sushi, Viktore. To je punčák, to není sushi. Víš to? Někdo tady sype. Tady, pojď, tady. Jedeme na stezku v korunách stromů a výhled už se nám tu rýsuje. Až do Itošky je vidět. Vidíme hovno. První lokace je bobová dráha, zavřeno. Ten výhled je tu nádherný. To jsou panorámata. No jo. Halloween! No a jsou prdeli. Jsou panorámata. Šalo to ty svině, vole. A ona se trhá, je to nesnáším tohle, to se to roztrhá, ježiši. A už jsme tady. Nádherný panorama, ukáž. Ty vole, no tak to je. Dámy a pánové, vítejte, tady vidíte, jak to máme. Hezky úplně na scénu, jo, tady, to je úžasný výhled. Ale víte co? To je úplně v prdele, koukejte tam, tady nic nemáme. Já to právě nevím, já ani nevidím. Ale aspoň si dobře vidět ty zase teďka. 7 € my jsme zaplatili. Kluci, poslouchejte, ptáci tady zpívají, jak je krásně. To je bomba. To je, když vržou dveře. To je pták, kuc, kuc. Kuc, kuc. Jítí až háj se zelená. Tady máme napsáno, dámy a pánové, co to je na kůže, nebo za kůže se říká? Ano. Na kůže nebo Co za je to kůže? za zvíře, jaká kůže? Jo, ano, právě. Tak tady máme dvojka, jo. Tady máme prasátku. Tady máme, nevím, jak se jmenuje tohle, ale to nevadí. Tady máme taky poslední krásný, ale nevím, asi to musíme tady otevřít. To je taky prase, ne? To je samec.
Celá země koule hledá odpověď na tuto otázku. Jak dělá liška? Nádhera. What does the fox say? What the fox say?